Dámy a pánové, naším dalším hostem je Vincent Navrátil. Vincent Navrátil, máte nějakou hereckou školu? Mám, ale ještě není dostudovaná, no, takže ještě nejsem herec. Takže ještě nejste, protože já jsem chtěl říct, že jste mladý talentovaný herec a teď jsem si uvědomil. Nebo oni si musí dělat tři ty školy, aby člověk byl považovaný za herce. Jo, no, to nevím, myslím, od kterého roku to takhle platí. V Brně, v Praze a v Ostravě se musí dělat. Musí dělat, jo. A musíte mít konzervatoři damu a pak jste teprve herec. Myslím, že ještě ne. Ne? Ne. Pak ještě člověk musí hrát v 18 divadlech, myslím. Asi, jo, prostě projít. No ale měli bychom taky říct, že vy jste nejen mladý, talentovaný herec, ale jste z herecké rodiny, že jo? Vaše maminka je Veronika Žilková, čili herečka. Tatínek není herec? No, je i není. No já se ptám. Je. Je, že jo? Je, ale do toho je vlastně jakoby i ministr obrany. Takže je i není. Teďko hraje ministra obrany prostě. Ne, on je... ale... tu roli má překrásně nastudovanou, zase na druhou stranu. Ne, to je výborná, to je hra jako život. To musíte dát autenticky. Tady máme fotky vaše vlastně z rodinného zákoutí asi. Já nevím, jestli je to z domova nebo z divadla. Z divadla, to je z divadla. Tohle z divadla. Jo, z nějaký sedací. No ale vy jste hrál. Se vás to tak rozesmává. Ne, tam vypadám jako zvláštně, tak trošku. No tak skoro jako tady, akorát bez těch brejlí jste, no. Ne, ale takže vlastně byste chtěl být rovnou herec od mala, nebo to vzniklo z toho, že jste to viděl v rodině? A vůbec ne, já jsem to měl jako odpor silnej, jo. Protože jsem vlastně jako viděl, že to vlastně dělá celá rodina. A byly to jako, že to není lehká práce, jak si každý myslí, že to vlastně jako jenom si člověk jako sedne, má to za 5 minut natočený a jde domů. Tak já jsem viděl, že ne. A vlastně já jsem to nikdy nechtěl dělat, ale potom jsem nějaký byl zlom, že jsem měl rád. Tady máme, tak se podíváme. Co je? Kam jdeš? Volali ze statku ořech. Už tam jdu. Co je? Kam jdeš? Volali ze statku ořech. Taky mám jednu, ta holka. Nebyla to nehoda. Jsem viděl, jak jsem to takhle povíčku. Taky mám jednu, ta holka. Nebyla to nehoda. Já jsem za ní. Já myslím, že něco říkají. Říkají, že ne. Aha, dobře. Tak to nevypadá, že to herectví je zas tak hnusná práce, hele. Ne, tady ne, tady, ale ono zase na druhou stranu to není sranda úplně, protože, no je, ale, protože vlastně na tom, na těch seriálech to jde, jako, že to je třeba 20 obrazů za den, že jo. A my jsme s Filipem Čapkou a právě často i s Igorem Chmelou jsme se třeba zasekli celý den na jednom obrazu. A to bylo o tom, že jsme nemohli vyjít ze dveří. Ano, protože to jak mají jeden vyšel ze dveří, tak se okamžitě začali všichni smát, celý štáb, že jo? Ano, ano. A potom člověk, když se nesmí smát, tak se chce smát ještě víc, ano. Že jo? Já no? To znám důvěrně. No, to je strašný. Ale na druhou stranu oni pak jsou nervózní, že se jaksi ztrácí ten výrobní program, že jo, ten plán. Takže je tam takový napětí potom, kdy už to jako ty herci nechají. No, ono to kolikrát ani nejde potom. No, ono to nejde. Ono to ještě provokuje ještě víc právě se smát, že jo. No. Ale mě zaujalo, vy jste prý teď přerušil nějak školu, že budete studovat v Anglii? Já už tam jsem 7,5 měsíce, už jo. tam jsem v Anglii. A je tam nějaký rozdíl studovat v Česku a v Anglii? Jako myslím, z hlediska takovýho dojmu? Jsou, na ty holky se tam moc nedá koukat. V Anglii? No tak Anglie, to je no, tam jídlo a holky, no, se říká. No, je tam toho i víc, počasí taky. Vlastně vůbec nevím, proč jsem tam jel, ale... No jo, ale... tak aby se vám tady pak dobře žilo. No já jsem právě, jak jste říkal, že Čech je šťastný, když opustí Česko. Že se mu zlepší nálada. Tak já to mám úplně naopak. Vlastně, no. Jakoby já jsem si uvědomil, jak, co je hezký na tom Česku, že vlastně nejsme tak jakoby hrozný. Ne, to není a počasí je tady výborný a o ženských ani nemluvím. No prosím, tady plný krásný publikum. No. Ale jenom publikum, abyste si to jako... Smějte. Já jsem to myslel vážně. Ne, ale tak druhá pravda je, že Anglie je známá tím, že tam je to takový výraznější nedostatek trošku, no, že jo? Já tam je to tak jako 90%, potom jako 5% jako... Počkejte to, to... jako záleží taky, jako máte představu třeba o té konverzaci s tou slečnou, protože na vás dělá... Ne, to dělám já na ní, ale já se snažím... Jo, vy na ní děláte... Do toho mám tu hereckou školu, abych se tam s těma mohl povídat. Vy na ní děláte... Jo, tak...
No ne, ale vy tam chodíte na hereckou školu? Já tam chodím na scenaristiku, film, do toho tam vlastně jako herectví a média a biznis. No a jako... to mě zajímalo, jestli se vám to zdá zajímavý teda, to, co tam studujete? Určitě. To je v tom, jo, určitě, oni jsou, ta střední škola tam úplně o ničem jiným, že oni se snaží jakoby ty lidi víc k tomu, co chce dělat. Že tady jsou všeobecné školy, vlastně jakoby naučí vás spoustu něčeho, co zapomenete v maturitě, protože to nepoužíváte. A tam si vlastně jakoby člověk navolí, co chce dělat a potom vlastně jakoby to dělá celý život. No tak se vám to zdá užitečný, ne? Určitě, určitě. No a vy to studujete, protože uvažujete o tom, že byste ještě kromě herectví dělal něco takového, nebo to chcete tak jenom poznat? Já v budoucnu bych chtěl dělat jakoby vlastní věci, jako napsat si je, zahrát si v tom, režírovat si to, dostat 3 platy a to připadá jako taková pěkná věc. Ty 3 platy. Taky byste mohl dělat náměstka ministra obrany. Ale úmysl máte správný. Co na to říká maminka, na takový koncept? Tak ona, že jo, bude ráda, protože ji budu zaměstnávat taky, takže... Jo, ona se těší, jakože... No moment, ale vy jste studoval na konzervatoři, když tam učila, že jo, ještě? To bylo drsný, to bylo hodně drsný. Jo? No. Jako v jakém smyslu? Byla drsná na vás? Na mě hlavně, protože ona chtěla ukázat, jakože to není protekce, takže já jsem dostával třeba 3x víc jako ohazení botou než ostatní. A no. Na domo se vám omluvila, ne? Ne. Já jsem jakoby dostal doma, jsem něco udělal špatně, pak jsem to udělal špatně ještě jednou ve škole, pak ještě po cestě domů, takže já jsem vlastně jakoby měl takový jakoby 3 buzerace všude. Jo, jako bylo těch příležitostí hodně. Kolik hodně. No ne, tak on je to docela těžký, být s maminkou ve třídě je divný, ne? Je to divný, já jsem se toho bál, hlavně když někdo dneska, myslím, chce dělat jako fyzický tresty, tak potřebuje povolení od rodičů. Takže ona se vždycky jako napsala, čekala, to přijde. Jo. No ne, čili do vás si šťouchlají občas. No jo, často. No ale na druhou stranu, tak ono to asi jinak nešlo, když jste chtěl dělat konzervatoř a učila tam, že jo. Leda, že byste teda... Já jsem, protože ono to je, jakoby by to mělo být i nezákonný, vlastně, že třeba když u té komise je jakoby příslušník rodiny, tak já jsem musel napsat, ona musela odstoupit od té komise, já jsem musel napsat, že moje máma je mrtvá či nezvěstná. A potom jsem teda vlastně dostal... Nepsal jste, kdo to je teda? Ne, napsal jsem, matka je mrtvá či nezvěstná, nebo ji neznám. To, že nevíte vlastně. Že neznám svoji matku. Ano. No, a pak jsem jí potkal ve škole, no. Jo. No pak se zjistilo teprve vaše... A jak vám říkala maminka, jako říkala vám Vincente, nebo Navrátile, nebo... Ona mi říkala příjmením dokonce, to je pravda. No, příjmení mi říkala, protože to mám po otcovi, že když jsem jí štval, tak si vyzlívala slost z minulého manželství. A když jsem si dělal dobře, takže tak... ona, když vás k něčemu vyzývala nebo oslovala, říkala, pane Navrátile. No, ona se mnou snažila jako vůbec nebavit. No, to jste měl krásnou šanci říct, paní Žilková, neobtěžujte mě. To jsem taky dělal. Jo. A za to jsem potom dostal ten průser doma. Jo, pak byla doma dohrávka. No jo, tak vy jste ale velká rodina, že jo, tak vy se v tom umíte zorientovat, ne? Já si myslím, že, jakoby, že ta velká rodina je překrásná. Už jenom v tom, jako vlastně, jako je samozřejmě tam o hodně víc problémů. No to je jasné. Jako, že se to rychleji šíří. My jsme tomu říkali nějaká řetězový záchvat maniacké deprese, nebo nějak tak jsme tomu říkali. To bylo, když jeden to dostal, tak to vlastně jakoby rozšířil a vlastně byli potom všichni naštvaní. A zase na druhou stranu, že když je jeden šťastný, tak se taky potom jakoby taky rozšíří. No. No tak my dokonce jsme stáli frontu na koupelnu. Vy máte asi víc koupelen, ne? Dvě. Takže... Dvě, no, měli jednu. Pan ministr má jednu a máme zbytek. Pan ministr má jednu a v druhý se holí jeho ochranka, ne? No, proto čekáme, že jo? No ne, a ta ochranka to otravuje tam kolem baráku, ne? Ne, ona se kouká, jestli jsem tam já nedal bombu, ale ještě na to nepřišli. A mohli jste vyzkoušet, jako schválně? No, oni jsou jako opravdu až jako strašidelně důkladní, což je dobře, že jo? Takhle nám jednou, protože byl nějaký zrovna boom, že posílali někomu ve vládě, posílali jedovatý obálky. No ty prášky, no. No, no. A nám přišla neoznačená obálka, takže přijeli 4 auta takhle. Měli takový šli v rukavicích, takový kosmonautský oblečení. Ano, to, ano. Prostě podávali. Pak s tím odjeli někam do nějaký vojenský budovy. Ano, tam ano. To otevřeli, tam slevy v Lidlu na šunku.
No, to tak je, no. Ale tak ta prevence tam musí být. No ale tak vy se vrátíte z Anglie a budete pokračovat ve studiu a věnovat se herectví. Doufejme. A z těch rolí všech, co jste hrál, kterou máte nejradši, nebo co je pro vás to zatím nejlepší? Teďko momentálně to, já jsem se strašně těšil na ty Mašiny, které bohužel nevyšly, no. Ale teďkom... Tak třeba na to dojde, no. Třeba na to dojde. Ale vy mezi tím nesmíte zestárnout, tak si hlídejte. Já ještě mám tak 2 roky čas, potom už budu starý, ale... ale... teďkon mám na České televizi dělá krásný seriál Matony. Překrásný seriál, výpravný, obrovský, jako honosný seriál. Tam mám překrásnou roli vlastně jakoby takovýho 20-letýho kluka, který žije vlastně takovým jako swingers party. Swingers party? V 19. století. To je nádherná role teda. Ty bláho, co my hráli, hele. Já se my furt budovali socialismus a... On má výpravnou swing party, ale... Ne, to je vlastně, ono to, on ten, já jsem hraju syna toho Matonyho přímo. Jo. A já s ním mám jakoby špatný vztah, protože on mě odložil, když jsem byl malej. Jo, jo, jo. Takže teďkon žiju v luxusní rodině ve Vídni a abych nějak revoltoval, tak vlastně dělám všecko, co on si nepřeje, abych dělal. Ano, ano. A měl jsem takovou scénu, kdy jsem právě jednou tady tu swingers party, když se mě vyběhnul na stůl, on přišel do domu a já jsem řval jako, co tady chceš, běž pryč, já tě nemám rád. To by mě bavilo, no. No. A na té zkoušce byly holky jenom v korzetu. Jo, jo takhle, jo, jo, jo. No, ale oni byli na zkoušce v korzetu, protože na ostrově byli bez korzetu. A oni to nechtěli, tušil, oni nechtěli no. trápit. Vypadalo to tak, že já jsem se rozeběhl, skočil jsem na stůl, vyběhli na jí holky a já. Pardon, už jdem ještě jednou? Jo. Byli to po druhý, takže já. A už to jako vlastně uklesalo, to nadšení z toho, těch holek, ale... Jak to proč? Proč? No, tak ono, že to vidí člověk po 10., tak se mu to furt líbí, po 20. taky a po 30. taky, tak po 31. už moc ne. No a tak to vy máte možná i smůlu, protože pokud si takhle zvyknete na takovýhle role, těch pak moc nebude. Proto studuju tu scenaristiku. Jo, že byste si to sám napsal. Přichází na swingers party, je to honosně zařízený dům. No tak vy si umíte to herectví nakoncipovat pěkně, musím říct. To by takhle mohlo fungovat. To by vás mohlo bavit, ne? Tak jestli máte zájem, tak jak můžu napsat nějakou roli? Jako a co bych tam jako mohl hrát? Moderátora swingers party? Jakože bych takový strašidílko nebo? Jako, ne, vrátnýho? Jo, vrátnýho. Že bych tam měl jednu větu. Jsou nahoře. Bez. A jinak, jak na to reagují děvčata, na to vaše herectví? Pozorujete tam nějaký pohyb? Pozoruju, ale bohužel i u chlapců. Což... U starších chlapců, u starších pánů. Což je občas, jako vlastně, když vám napíše hezká holka, jste rád. Když vám napíše starý chlap, tak rád nejste. Proto se na to ptám, že vám teda psát nebudu. No. Vincent Navrátil!